Nebo dám si tam do show. Taky pod videa. Sorry, že nechází tak často teďka videa, protože teďka mám trošku víc aktivit na baráku, než jsem čekal. Každopádně za typu tak 2 měsíce se můžete už těšit na konečně něco ze studia. Tady zatím do toho matrací je ještě akustická pěna. Každopádně tady za mnou na podlaze jsou balíky, no a já to tady dokončit dostavě. A škoda, že jsem si nevzal GoPro, protože teď uvažuji, že to byla docela dobrá věc, no ale co už. Stejně není nabitý a powerbanku, jo. Bo jako mám tady za mnou. Tady. Ale není stejně nabitá, takže v pohodě. Každopádně první rozebru tady skříň, no a pak se uvidí. Já fakt tady, že se nebudete zlobit a uvidíme, jak to půjde. Osob se nám na konci, možná v průběhu a zatím ahoj. Tak jo, je to menší vstupka. Rozebral jsem skříň. Tady vidíte, že za mnou už není nic. No a tady do toho prostoru přijde postel, možná gauč, já nevím, jak je to stavěný, ale myslím, že to bude postel gauč. A hned tady za mě, jak je ta madrace, tak tam přijde stůl a tam se budou odehrát všelijaký ty videa. Samozřejmě v pozadí budete vidět tyto dvě. Mám tu už náčrt, ještě furt na zdi. Mám tu náčrt z jednoho důvodu, protože tam budu dávat nějaký ty moje blbůstky, takže to se taky dozvíte určitě na streamu a nebo ve videu. Tak jo, tohle je zatím prozatím vše, já se vám ozvu, kdyby něco. Takže asi tak. Jenom ještě větší vsuvka, pokud nevíte, jak jsem to bez v autě, pokud některý z vás sledují můj Instagram, tak víte, že já mám Fiat Punto a to není zrovna jako tak velký auto, je to malý hot hatch a dávám se takhle fotku, abyste viděli, jak jsem to bez, no a můžete se pobavit, prostě 4 balíky, 3 malý, 1 2metrovej, neviděl jsem vůbec nic, takže ale já jsem, takže jsem mějte a sladu zase. No, po pár sraní hodina a půl, a on teprve tohle. Už se to nebaví, za mnou jsou tady seřazení 2 šuplíky, předělaný. Mě už bolí ruce a už dneska nechci nic dělat, ale tu postel musím dneska sestavit, protože tady čeká za mnou matrace, která se tam musí dneska posadit. Hrozně se netěším o ten rošt, ale tam byl asi jeden z nejjednodušších. Jdu se najíst a pak se vám určitě ozvu ještě jednou, takže zatím. Tak jdeme, pánové, hlásím vám po 6 hodinách a můžu říct, že práce je hotová a stálo to za opravdu, cena rovná se úplně na hovno, montér, ale fakt jako je to parádní. Krásně to sedí, fakt myslel jsem, že to nebude sedět, ale opravdu. Se kouknete, jak je to krásný. Ten rošt je nejlepší, že je prostě takhle plný a dá se to i takhle vytáhnout, ale to už nebudu. Vlastně šuplíky jsou veliký, jako kráva, že nejsou schovatý mrtvou. No a samozřejmě u mě ještě chybí nějak to vycentrovat, ale já to už kašlu, protože já už jsem úplně hotový. Jsem neměl GoPro, jsem blbej. Každopádně děkuji moc, že jste vydrželi u tohohle videa. Každopádně můžete se těšit už na to videjko. Myslím si, že budete docela překvapení z toho, jak to tady bude. A hlavně, jaký video to bude, protože i já se na něj docela dlouho už připravuju, takže jo, můžete se jenom těšit. Každopádně pro mě je to všechno a za mě užívejte si týden, víkend a já už jdu domů, protože už mě to nebaví. Takže to je to, čau.